já to znám taky, že mám teď 9měsíčního novýho přírůstka. A to musíte třeba znovu prostě koupit spoustu věcí. Jo. To máte třeba plínečky, oblečky, dupačky, bodíčka, rukavičky, čepičky, brindáčky, lahvičky na mlíčko, dudlíčky. To už jsem utahanej. Mastičky. Máte ještě mastičky. Mastičky na prdíčky, olejíčky na vyráštěčky, odsávačičku. Jenomže on mám nikdo jako neřekne, že k té odsávačce, že potřebujete ještě sterilizátor. Jo? A chůvička. Sterilizátor? No, a chůvička, že musí být s videíčkem. No, a pak ještě musíte mít vajíčko a autosedačku, jenomže tam má Isofixíček. Jo? A když to vaše autíčko Isofixíček nemá, tak vy si prostě budete muset koupit autíčko nové. No, jenomže to není všechno, vy ještě potřebujete kočárek, jenomže ty dnešní kočárky, ty mají strašně malinký korbičky, jo, takže ještě budete potřebovat další a pak ještě prostě sportáček, jo, a golfáček a doma postýlku, jenomže tam musí mít svůj lemíček a podmadrací monitor dechíčku a nahoře ten debilní kolotočíček. A když vám tyhle všechny krámy nevejdou do bytu, tak si prostě budete muset pořídit byt větší.